16. února 2016 a my pokračujeme v také pomyslné druhé části s vyprávěním s panem Ladislavem, inženýrem panem Ladislavem Žákem o sklářské rodině Riedlů. Celá tato naše povídání vzniklo na základě toho, že bychom chtěli, nebo bychom rádi dotvořili expozici současného muzea nebo nově vznikajícího muzea, kterou bychom z převážné části chtěli věnovat rodině Riedlů a žití v té době a výrobě, která s nimi bezprostředně souvisela. V tom minulém natáčení jsme se dostali až k těm nejdůležitějším, aspoň podle mýho, Riedlům, což jsou synové Josefa Riedla, sklářského krále. Hovořili jsme tady o Hugovi, Otovi, Wilhelmovi a dostali jsme se až k synovi z druhého manželství, Josefu Riedlovi mladšímu a jeho krásné stavbě Riedlově vile, kterou postavil vlastně pro svou manželku, protože Cherchez la femme platí úplně všude. A já bych teda ještě připomněla, že k těm synům patřila dcera Rosa. Jo, když hledáme ženu. U Riedlu, tak pan Riedl, nebo pan Josef Riedl měl z druhého manželství ještě dceru Rosu. Ano, kromě syna Josefa, dceru Rosu, na kterou se pozapomíná. A já si myslím, že ženy jsou hrozně důležitý. Všude a vždycky. No, ta Rosa, když už o ní mluvíte, to byla sestra Josefa Riedla mladšího. To byla sestra, jo? Protože ten Josef Riedl, když se starý Kenny oženil, tak první dítě, jo, byla Rosa. A pak teprve byl Josef v 62. roce. Jo? A on se v 1859 oženil, v 60. měl tu Rosu a v 62. toho Josefa Riedla mladšího. Jo? Tak jenom, aby jsme si to nějak jako urovnali. No a já jenom posledně bychom zakončili tím, že ten Josef Riedl mladší postavil vilu tato a že měl tři děti, jo? Helenu, Valtra a Arno, jo, tyhle tři děti, že měl. Tak to jenom, aby jsme jako měli ten úvod do toho. Ale ten Josef Riedl mladší, jo, ten byl svým bratrem Vilémem cepovaný. Ten Vilém byl úžasně, to už jsem o tom říkal, erudovaný a pilný člověk. To byl vlastně nejvýznamnější Riedl. Ten Vilém. Ten Josef nebyl špatný a starý taky nebyl špatný, ale nedosahovali ty úrovně, co Vilém Riedl. Já jsem o něm už myslím mluvil, že jo? Jenom jsme se zapomněli asi zmínit o tom, že ten Vilém byl i v představenstvu toho vodního družstva že nechal postavit Riedlovu hrobku. Tyhle dvě věci bychom asi měli zmínit. To můžeme potom se k tomu vrátit, k vodnímu družstvu. Ale to je taková epizoda spíš toho Viléma Riedla, která ho dovedla až do smrti. On byl obžalovaný, když ta přehrada na Bílý Desny se protrhla. Tak teďka hledal se viní. Tak se obvinili ti v této představenstvu, který vlastně, jo, se rozhodlo postavit ty přehrady. Ty postavili přehradu na Černý Desny, to je tu souš, a pak na Bílý Desny. A chtěli stavět ještě na Kamenici, ale k tomu už nedošlo, jednak protože ten Ince, ten zemřel. Při cestě po Kamenici v Josefově dole zemřel. Ten Ince, to byl ten projektant, že jo, je to známe z celé. Němec. Ale to jsme teďka odbočili, vrátili jsme se někam jinam. Držme se teďka toho Josefa Riedla mladšího. Já jsem už říkal, že ten Josef Riedl mladší měl ty tři děti. Helenu, ta byla nejstarší, pak to byl Walter a Arno. Ale my se teďka budeme bavit o Josefovi druhým. Ten Josef druhý, ten byl jako všichni ty velmi nadaný, ale ten jeho bratr, který byl starší, ten Vilém, ten cítil v něm, že kluk je nadaný
a tak ho využíval. Pověřoval ho velmi těžkýma úkoly. První úkol, který mu dal, řekl, tak ty se budeš starat o Bronzenfabrik. To bylo vlastně pomocný provozy, kde se stavěly stroje, formy a všechny tyhle ty věci. To bylo velmi náročné, jako to pro mladého kluka, řídit ty lidi. No, ale on to zvládl, a protože věděl, že Italové, Benátky, jsou mnohem ve skle dál, jako Murano a tohleto, tak se jel podívat do Itálie a při té příležitosti viděl, že vyrábějí perličky, ten rokajl, jak my tomu říkáme, anebo Němci český šmalc. Krásný český slovo. No a tak, když tam jako to obcházel, tak říkal Hergot, u nás se dělali taky perličky, ale takzvaný brusný sklo, čili se neotavovalo. Ty perličky se vlastně otavujou, že jo? Proto se tomu říká šmelc, že se tavějí. Ten rukají, ty perličky kulatý, který... Ale předtím se dělali tady perličky, které se sekaly z tyčinek. Normálně se sekaly na pukacích kotoučích. A takhle to ty lidi jo, dělali a několik tisíc lidí byli zaměstnaný hlavně tady na Železnobru, a tak, protože to bylo mizerně placený a Němci mizerně placenou práci nedělali. Ty se věnovali spíš jako bižuterii, kovový, jo, i skleněný bižuterii, ale nikoli je takový ty nádeniční, je tomu sekání a to. Oni potom tu sekanici, že jo, od těch domácích dělníků brali a pak ji dál zušlechťovali. Tím, že jim brousili, a tomu říkají dvoukrátky, a to broušení spočívalo v tom, že oni měli dřevěný sud, který byl rozpůlený a dovnitř byl nasazený kámen, pískovcový kámen. A do toho se ta sekanice dala, nalila se tam voda, ten se zavřel a to se otáčelo. A tím, jak se to otáčelo, tak ty ostré hranky, ty se omlely. Jednak se trochu mezi sebou, ale omlely se hlavně ty ostré hranky. No a pak se tahle ta několikrát vyprala, protože tam byl písek a šlém a tohleto, to se několikrát muselo vyprat a pak se to sušilo. A když byly vysušeny tyhle, pak se povrchově zušlechťovaly. Třeba proutah se říkalo, to znamená, že to dali do sudu, dali tam barvu s anilínem a se šelakem. A ten se dostal do těch dírek. A pak se to znova dalo do toho a ten povrch se omlel. Ale v těch dírkách se to nemohlo omlit, takže byl krásný průtah. Barevných, jaký jste. Ale pak přišli na to, že nejenom tyhle anilinové barvy, ale že se tam může dát taky dusičnan stříbrný. A tím to bylo stříbrné, to je zrcadlo, že jo? Tam se dal ten dusičnan stříbrný a cukr. Ten cukr prostě byl jako acidy. A vevnitř bylo zrcátko. A to je ten průtah stříbrný, že jo? A to zase když to, pak se to zase omlelo a ten povrch, protože to byl celý stříbrný, tak ten povrch se omlel, ale ten v těch dírkách, ten průtah ostal, tomu se říkalo průtah. No. Tak tohle to je, ale to tady uměli a to bylo, tomu se říkalo taky perličky, jo, ale ne šmelc, protože to se jako netavilo, neotavovalo. To se jenom obrušovalo, jo. A proto se tomu říkalo brusné sklo, jo. Těm tyčinkám a to, ze kterého se to sekalo, bylo brusné sklo. A ty perličky, které byly také, jak se vám říká, obroušeny v tom sudu, ty hrany, tak tomu se říkalo dvoukrátky. No dvoukrátky proto, představte si, že to byly šestihranné tyčinky,
No a teďka se obrušovali. Tak se neobrušovali jenom takhle rovně, ale i na těch hranách. No, tak to byly dvoukrátky, ale protože to ještě nebylo dost efektní, tak se navlíkali na drát ty dvoukrátky a zase na bruse se dělala třetí hranka. A to byla třikrátka. To normálně měl na drátu natažený ty perličky a přitlačoval to k brusu. A tam se tvořila třetí hrana tím přitlčením. A to byly třikrátky. Tak tohle to všechno uměli a v tom byli opravdu jablonečáci světoví. To nikdo, ani Němci, ani no konec konců Taliáni to nepotřebovali. Protože ty měli ten šmelc, jak se říká, že jo, ty perličky, otavovaný ve ohni, a tak ty byly mnohem efektivnější a požadovanější na světových trzích.